Takže v podstate základem naše značky jsou textilie, takže to je ta nejdůležitější složka a proto v každé prezentaci, když je to pro začátečníky, když je to prezentace pro těch, kteří pracujete už léta s kosmetikou, vždycky připomínám, že peptidy jsou krátké řetězce aminokyseliny nebo i pravděpodobně bílkoviny. Takže v podstatě to jsou tak malinkaté molekuly, že můžou pronikat do hloubky moc rychle a fungovat tam, kde je potřebují. V podstatě ty peptidy, oni jsou zároveň i signalizační molekuly, takže v podstatě peptid on vidí, kde je problém a prostě jede tam, kde ten problém a začíná tam pracovat. Zároveň peptid je i stavební materiál, takže v podstatě z několika peptidů pak se stává kolagen. Takže při použití produktu Hydropeptide, základem kterých jsou peptidy, budeme vidět, že pokožka je více pružná a je více natvořen kolagen. Takže v podstatě tady můžete vidět ty výhody, které nám přiráší kosmetika s peptidama nebo samostatné ty peptidy. Takže oni jsou opravdu malinká, takže pronikají do hloubky, pracují rychle a dávají rychle výsledek. Jsou v podstatě přirozeně biomimetické, takzvané, že nám ovlivňují svalové, teda práce svalů, že prostě ty vrátky, které máme od naše mimiky, tak oni nám dávají podobné účinek jako butylotoxin. A v podstatě jsou synergicky, takže v jednom balení vezmeme, nevím, jednu třeba masku, tak v ní bude už několik peptidů, aby dělala nejenom něco jedno, ale aby byla multifunkční a dávala nám i nějak vyhlazení vrásek, krásnou barvu pleti, hydratace a tak dále. Takže vždycky veškeré produkty, které najdete z značky, jsou multifunkční. V podstatě ty peptidy rozlišujeme do několik různých typů. Peptidy jakože jsou signalizační molekuly, takže oni budou hledat ten problém, kde je, a prostě najít ten problém a budou ho řešit. Zároveň můžou být inhibace neurotransmitterů, takže v podstatě uvolňovat vrásky. Takže když prostě hodně se chmouříme, hodně se usmíváme, tak prostě ten sval je natažený. Takže musíme ho povolit a tím nám prostě pomůžou takový tě biomimetické peptidy nebo inhibace neurotransmitterů. Nebo může být inhibující enzymy, takže budou inhibovat kolagenázu nebo tyrosinázu. A když budeme inhibovat kolagenázu, takzvaně chceme více podpořit tvorbu kolagénu, aby se nám natvořilo toho kolagénu víc. Aničko, já se ještě zeptám. Z toho, co jsi řekla teďka, můžeme říct, že peptidy mají kumulativní vlastnost, že čím déle budeme používat ten produkt, jak jsi zmínila teďka, že se nashromáždí v buňkách a nashromáždí vlastně v tkáních našich, tak vlastně tím pádem bude pleť den ode dne a řekněme, když po dobu půl roku budeme používat produkty Hydropeptide, tak se stav pokožky bude zlepšovat. Určitě, jako, když budeme používat jako kosmetiku s peptidama nebo značku Hydropeptide, můžeme používat trvale. Takže nemusíme to používat nějaký jako, dva měsíce, přestávka a tak dále. Takže jako, můžeme to používat na trvalé základě, ale krásnější určitě pleť nemůže být, protože má určité své přírodní vlastnosti. Prostě když je to dáno, že pleť má sníženou tvorbu kolagenu, že prostě jí padá a má hodně tenoučku pleť, tak když budeme používat produkty Hydropeptide stále, tak prostě ten kolagen bude se produkovat. Když přestaneme, prostě on přestane se produkovat, protože to má přírodně tak, že to prostě tam to není. Takže jakoby tím, že prostě budeme používat to delší dobu, ještě krásnější, než bychom mohli být prostě od přírody, bohužel nestaneme. No, pak jsou i antimikrobiální peptidy, to jsou v podstatě ty peptidy, které budou ničit určité bakterie, to jsou bakterie P. acne, takzvané klasické naše akne. Takže jsou produkty, které je určené na aknozní pleť, pak i na ochranu bariérové funkci a další prostě transparentní peptidy. Dále máme i peptidy, které budou více podporovat tvorbu kolagénu, pak jsou ty peptidy, které uvolňují vrásky, pak určitě peptidy hydratační, jak je to celé růžové nebo zelené řady.
ten typ je Hydroaktiv 18, který bude nám podporovat hydrataci naší pleti. A pak určitě asi skoro v každém produktu, v každém sérum najdeme antioxidační prostředí, protože boj proti volným radikálům je to jeden z těch základů, aby pleť byla krásná a aby to všechno, co prostě jede kolem nás, v tom světě, tě auta, a kouř a tak dále, prostě nesedálo se na naši pleť a neumluvňovalo jí krásu. A určitě vždycky říkáme o kvalitě proti kvantitě, že prostě není to tak doužité, kolik toho peptidu tam je, proto když vezmeme nějaký produkt, tak podíváme se na složení, tak ten peptid může být až na konci toho složení. A není to o tom, že toho peptidu dali jsme jenom kapku a říkáme, že značka je založena na peptide. Je to říká, že ta koncentrace toho prostě peptidu je tak vysoká, že prostě nepotřebujeme tam dávat to velké množství. To je taky hodně důležité, vím, že o tom ptají občanský pacienti, že zvyklí, že podívám se na složení, když je to na konci, tak tam toho moc není. Bohužel teď aktuální moderní kosmetické produkce kosmetiky může nám dát i když dáme kapku, ale bude tak koncentrována, že bude ještě více koncentrována než ta voda, která je základem celé lambičky, veškerých produktů, veškerých krémů. Takže je to o tom, o té kvalitě a o té synergii prostě těch produktů, protože když dáváme jeden peptid, třeba tady mám v ruce Soothing Serum, tak tam je základem peptid proti začervenání a k tomu pak je tam peptid na vrásky, tam je peptid i na hydrataci a i na rýl je v pokožky. A nemůžeme prostě jen tak otevřít lahvičku, nahmatat tam všechny peptidy, zavřít lahvičku a prodat to. A v podstatě to je o té synergetickém efektu, že než vedeme na trh s nějakým produktem, tak přibližně rok zkoumáme prostě to složení, že tam přidáme jeden peptid, podíváme se na účinek, pak druhý, jeden dáme pryč, druhý přidáme a zkoumáme tak, aby každý ten peptid, co byl přidán po předchozím, měl účinek stejný, prostě aby se zvyšovaly mezi sebou ty účinky a aby fungovaly synergetickým způsobem. Tak, a teď musím přepnout na zdravím, tak si já to už umím. To už umím, to musím zapnout tady tak. A to bude taková rychlovka. A tady jenom probereme a to je jako v podstatě jenom taková orientace pro vás mezi těma peptidama. A více slidů budu prostě, pojedeme dál jenom, abyste se viděli třeba. V jakých produktech, jaký jsou základní peptidy a jaký mají účinky. Takže v podstatě tady na obrázku vidíte hodně významné peptidy, můžete najít v hodně různých teda značkách, je to peptid CTC. A vidíte tam na obrázku, tam ta modrá část, co vidíte na obrázku, kde je napsáno before, tak to je ta vrázka. Takže když máme vrásku, tak prostě ona bude nám dávat tu modrou barvu. A po 28 dnech použití produktu s obsahem peptidu CTC nám ta vráska vyhladila a vidíte, jak z modré barvy stala jemně zelená. To znamená, že opravdu nám naprodukovala prostě ten kolagen a ten peptid prostě nám vypnul jemně tu vrásku. A takový ten účinek můžeme očekovat od dalších produktů, které jsou Power Serum, Nimni Cream a Nimni Day Cream. V podstatě tady v těch produktech je i navíc podpora tvorby kolagenu a při použití teda minimální měsíce uvidíme, jak ta vrázka prostě bude jemně líp a zena. Něco mám s krkem. Tak, dalším peptidem je Trilagen. Tady ten je zvyšuje tvorbu kolagenu prvního, druhého a třetího typu. Zároveň on bude nám zmenšovat zase hloubku vrásek a to říká podle prostě studií, že je to o 28% po 30 dnech. Takže v podstatě 28% zmenšení propadliny nebo toho jakoby objemu té vrásky, tak je to docela velký procent a vidět výsledek je hned prostě. Takže pro těch, kteří mají tenší pokožku, těch, kteří mají prostě takovou atrofickou pleť, tak pro nich je potřeba používat produkty, které budou obsahovat ten Trilagen,
v podstatě peptid na podporu tvorby kolagenu. A tady ten trilagen najdeme víceméně v profesionálních tady produktech. Je to PIL 2, Express Stretch PIL 2, Miracle Maska a Bella Soup Maska. V podstatě určitě tady máte obrázek profesionálního produktu, ale v Miracle a Bella Soup Masky domácí taky tady ten peptid najdeme. A dále to je takový ten základ, který hodně hledají, který nejvíc mají rádi, tak to jsou ty peptidy uvolňující vrásky. To jsou v podstatě, jak jsem říkala, to je ty peptidy biomimeticky a tady ten SYN-AKE je v podstatě ten nejvýznamnější peptid, který asi známe prostě světové v kosmetice. A v podstatě ten SYN-AKE je to peptid, který nám uvolňuje ty vrásky, takzvaně uvolňuje ten sval. Produkty s SYN-AKE nejčastěji prostě potřebujeme u těch lidí, kteří mají vrásky takhle, tady a vrásky kolem očí. Takže to jsou ty mimické vrásky, když někdo se bojí píchat botulotoxin, nebo že se jim nedrží botulotoxin, nebo současně době, že prostě nemůže dojít a udělat ten botulotoxin, jako třeba já, proto mám ty vrásky tak velké. A proto je potřeba využívat produkty s biomimetickými peptidama. Určitě lidi budeme využívat krémy s biomimetickým peptidem kotíku SYN-AKE. Nevypne se nám úplně čelo, že prostě zafixuje a přestane se hýbat, jako by to bylo od botulotoxinu. Ale ta mimická aktivita se sníží, protože to napětí na tom svale prostě ten peptid vezme jakoby na sebe a proto povolí to. Takže nebude ta vrázka, nebude tak velká a bude taková jemnější, ale nebude tak, že prostě to čelo se úplně vypne. A tady ten peptid SYN-AKE najdeme určitě v Power Serumu a v Power Liftu. A tady ten základ, a pak když budeme hovořit o těch produktech, a o tom rozdílu mezi Power Serum a Hydrostim, že ten Power Serum má ten peptid SYN-AKE, který nám bude povolovat, že ten je na tě vrázky minicky, ale ten hydrostín bude nám naopak dávat jakoby objem tepletí a ten je na drobně vršťatý v obličeji. Dalším peptidem je argyrelin. Ten taky je ze stejné řády jako ten SYN-AKE, takže má v podstatě docela podobné účinek. Prostě on taky povoluje ty svalové napětí a ten budeme mít v Miracle Maske, v peelingu aktivátoru a v firma Brightu. Takže ten firma Bright, když prostě chceme, že vidíme, že ta svalová aktivita je zvýšená a chceme prostě to pořešit, takže vezmeme powerlift, do něho přidáme firma Bright a máme prostě vyřešeno. Barva pleti, kvalita pleti, vrásky, všechno prostě vyřešeno a pacient je spokojen, že funguje prostě se vším všude, jenom s dvěma produktami. Určitě máme i ten Neutrogen, to je taky docela, řekla bych, významné peptid, ten jakoby se uvolňuje, sklidňuje, snižuje podraždění, snižuje začervenání, snižuje otoky a erytémy a zároveň pomáhá na řešení růžovky. Takže když někdo má žilky, tak prostě potřebuje produkty, kde je ve složení ten Neutrogen. A to je v podstatě Soothing Serum, určitě to asi všichni známe, Rejuvenating Maska, Blueberry Peel a teď Power Peel. Takže pro těch, kteří prostě mají začervenání na pleti, podražděnou pleť, hodně reaktivní pleť, žilky na pleti, tak tady ty produkty by byly akorát produkt. Tady ten není tak důležitý. Jedinečné peptidy, takže v podstatě to jsou peptidy, které využívá značka Hydropeptide a v podstatě tady ty peptidy nenajdeme v nějakých jiných značkách. A to je hodně, už jakoby neudělali ještě zatím na to klinickou studii, ale prováděli s tím studii, že ten Green Active Acne, ten produkt, který nachází v produktech z řady Acne, že on má účinek podobný jako retinol. Takže v podstatě tady ten produkt bude zabývat bakterie akné a pomáhá prostě, aby ta pleť
fungovala správně, aby se ta prostě bakterie na té pleti nedvořily a tím se snižovala tvorba akné. A tady ten produkt určitě bude v Redefining sérumu a v Purifying cleanseru. Takže to je ta řáda proti akné. Jo, tady ten bude ten. Jo, to asi všechno a už teď můžeme jít na, na tě produkty. Začneme určitě s těma cleanserama, dneska nebudu o tom popovídat nějak extra moc, jenom takhle pro připomínutí, kdybyste vám vznikly nějaké připomínky, dotázy, určitě můžete napsat tady. A první očišťováč je ten Makeup Melt, to je v podstatě rostlínej jakoby tvrdý olej, který potřebujeme na naše suchama rukama na odstranění make-upu, odstraňuje to vodilodolní make-up, odstraňuje to prostě všichni tyto make-upy, jenom jedna připomínka, že když někdo má prodloužené řásy, tak v tom případě tady ten produkt ne, protože je na olejovém základě a u prodloužených řás olej porušuje prostě ten spoj. Jinak tady ten produkt je úplně super, že on je, má takovou příjemnou olejovou texturu, neneseme to suchomá rukama prostě na celý obličej, když máte vodědolní rtěnku přes rty, jestli něco máte na očích, taky přes oči, a pak namočíme ruce a z toho oleje se to převrátí v takovou jemně olejovou vodičku. Takže tady ten produkt, on se aktivuje vodou a když prostě ta voda se na něho přijde, tak prostě on přestane být olejem a bude více takové emulzie nebo nějaká taková olejová vodička. Takže tam na rozložení určitě jsou různý oleje, takže normálně odstraní na veškerý typ make-upu a zároveň v něj důležité, že nebude tu pleť vysušovat. Dalším produktem je Cashmere Cleanser. Zuzičko, Aničko, já ještě se zeptám ohledně předchozího obrázku, zda můžeme se vrátit v jeden slide. Děkuji. Tady tenhle ten make-up melt je vhodný pro ty, který používají hodně silnou vrstvu make-upu, jak jsem pochopila. No, úplně pro všichni. Prostě tady to je danost, že prostě to je takový trend Jižní Koreji, který přišel do Evropy, že potřebujeme mít jakoby dvoje očištění pleti, stejně jak dvoje očištění i hlavy. A v podstatě, že ty nečistoty, které nazbíráme na naši pleť a zároveň ten make-up, jsou rozpuštné v různých tekutinách. Jedni rozpuštní ve vodě a druhý rozpuštní v oleji. Proto je potřeba očišťovat se jak olejčkem, tak i klasickým cleanserem. Takže v podstatě ten je potřebný každému, kdo se prostě dbá o kvalitu a krásu a čistotu své pleti. Takže tady ten make-up melt, on se rozpuští ty nečistoty, které jsme nazbírali, které jsou rozpuštěné ve oleji a pak klasickým cleanserem očistíme, aby jsme si rozpustili ty nečistoty, které jsou rozpustné ve vodě. Takže nemusí být velká nebo nějaká extrémná vrstva make-upu. Klidně já i přestože mám řásy, tak prostě řasy vynikám a zbytek obličeje vždycky vyčistím tím make-up meltem a pak přidám na to cleansing gel. Děkuji. Takže v takovém případě my mluvíme o dvoufázovém očištění té pokožky a zajistíme tím vlastně pečlivější a preciznější vlastně očištění a možná ty, kteří mají sklony taky k těm černým tečkám a tak díky těm dvou přípravkům se vlastně teď očistí se lépe a ty černé tečky nebudou se tvořit tak aktivně. A chci si ještě? A ještě poslední otázka. Zda ten produkt nevysušuje. V případě, že použijeme jeden a druhý, jak jste říkala, že je to na olejové báze, což je vlastně hezký, hydratace doplňková, ale když dvoje očištění projde, zda ta pokožka se nevysušuje více. Tak v podstatě ne, ten make-up melt jako určitě on je na základě olejí, takže on nechá dělný takovej filter na zapletí, že když prostě tam budeme očišťovat pomocí buď cleanseru, cashmere cleanseru, exfoliaci cleanseru, tak nevysuší to zaprvé, protože ve složení veškerých těch cleanserů jsou hydratační sulfidy. Takže oni taky budou hydratovat žádné vysušení, protože já mám doma všichni 4 cleansery, to prostě občas mezi sebou míchám a nikdy jsem prostě necítila nějaký prostě pocit, že by pokožka byla nějaká vysušená nebo stažená.
Jo, takže ten make-up dalším je růžové mlíčko, které má úžasnou zvůni po růžích. A to je Cashmere Cleanser, to je takové mléko pro těch, kteří mají takový nežnější typ očištění, který jakoby mají takovou suší pleť, sklon k zarudnutí, nebo prostě mají rádi konzistenci takového toho mlíčka. Protože to mlíčko normálně nanesáme na ruce, očistíme, smejeme to vodou, ale je to taková hodně něžná, příjemná konzistence pro těch, kteří mají rádi takový jemnější typ prostě očištění, nemají rádi prostě tu pěnu nebo nechtějí nějaký exfoliovat, tak v tom případě využíváte Cashmere Cleanser, nejvíc u těch, kteří prostě mají pleť dehydratovanou. Další produkt je cleansing gel, to je v podstatě top seller, ten původně pro všichni. Když přijde pacient, nevíte, co s ním, nevíte, co má za pleť, nevíte, co má rád prostě, tak jednoduše doporučte mu cleansing gel a bude spokojen. Cleansing gel je to všechno v jednem. Za prvé, že můžeme, když my máme něco extra voděodolního, tak můžeme odstraňovat i make-up. Nebude vysušovat tu pleť, má tam hydratační složky, zároveň je to hodně i pro pleť hodně citlivou, je to hodně i pro pleť, která má růžovku. Zároveň je to tam kyselina mléčná, která bude tu pleť rozzařovat a hydratovat. Takže po použití, po 2-3 týdny použití cleansing gelu, ta pleť začíná být taková rozjasnější a krásnější, prostě zdravějším způsobem bude vypadat. Jsou tam i antioxidanty, které budou bojovat prostě proti volným radikálům, je to tam i peptidy na podporu tvorbu kolagenu. Takže to je multifunkční produkt, který můžete doporučovat vždycky komukoliv, když nevíte, co přesně potřebuje nebo jaký přesně tu pleť má. Další produkt je Exfoliant Cleanser, to je takový speciální produkt pro pleť, masnější, tvrdší, tvorbou černých teček nebo široký tetový rozšířené pory. Já třeba používám, já mám jako pleť smíšenou masnějšího typu a používám prostě tady ten Exfoliant Cleanser 2-3x v týdnu a pořádně prostě projedu těma kouličkama, prostě všichni nejvíc jako by využívám vždycky to na nose, tady prostě na těch tvařečkách, aby se mi netvořily prostě ty černé tečky, aby se mi to všechno odstranilo. A když prostě použijeme ten Exfoliant Cleanser, tak hned prostě cítíme, kdybychom si opravdu dělali nějaký peeling na tu pokožku, že ona je opravdu taková lesklejší a taková vylištěná, že opravdu, když prostě na nosánku pořádně projedeme, tak pak cítíme, že ten nasánek je hladší, že je to cítit, že prostě není tam tolik už těch ucpaných pórů a že to je vyčištění. Zároveň tady ten produkt to můžeme používat i každý den, těch, kteří máte pleť silnější, když jste už vylečili akné, zůstali vám rozšířené pory, tvoří se vám černé tečky, může být i použít na každý den. Jinak u pleti tenší, citlivější, tak radši prostě jenom párkrát v týdnu, akorát prostě na to vyleštění té pleti a vyčištění prostě těch pórů. A poslední produkt je ten Purify Cleanser, je to speciální produkt na pleť s akné. Tady ten má ve složení, jak jsme dneska říkali, ten peptid na zabíjení acné bakterií. Takže když budeme prostě používat to správné očištění, tak už i na tém, prostě na tom kroku odstraňujeme, prostě snažíme se zabít prostě tu bakterii, aby se nám už nic na té pleti netvořilo. Je to takový jemný kremiček, který má na základě jílu, takže on bude mít velkou absorpci mazu. A taková ta masnota, když prostě budeme to používat pravidelně, třeba 10 dnů za sebou, tak uvidíme, že ta pleť už se tolik nám neleskne a uvidíme, že prostě, že ten mas prostě nějakým způsobem, že tvoří méně. A zároveň tady ten produkt můžeme používat jak masku, kde se má jednou, dvakrát týdnou a za 10-15 minut usmějeme, což je hodně šetří penězi a hodně prostě aktuální i nejvíc prostě pro těm tu mladší generaci, kteří nemůžou nakoupit úplně všechno, tak oni mají prostě aspoň ten očišťovač 2 v 1, že můžou ho používat jako čistící masku i jako plastický denní cleanser. Jediná věc, ale to asi řeknu pak na konci, když budeme říkat, je jednotlivé prostě protokoly pro různé typy pleti.
A poslední takové očišťovač, což já mám doma asi 5 balení, v každé prostě cestovní tašce mě leží tady ten cleanser, protože vždycky mi já tu někdy mi dojde, ztratím ji a tak dále, tak vždycky dávám ten cleanser, takový ten hydratický je obrovský, protože když někam letím a ten let mi trvá více než 4 hodiny, tak prostě pak odstraním v průběhu letu i ten přebytečný mas, tu nečistoty a zároveň tu plet výbratu. Tady ten obrovský je to 30 namočených obrovsků, který vyčistí vám úplně prostě celou tu plet. Vyčistí vám to normálně, když máte nějaký vodeodolní, třeba já jsem dělala linky vodeodolní, tak normálně se mi to všechno odstranilo. Hněd cítíme, když prostě upotřeme, tak kdyby nám zůstaly malinká ty kapičky vody na té pleti, že prostě cítíme, jak ta pleť vyhydratována a nadechána prostě tou vodou. Ten pocit je fakt jako by hodně příjemný, nejvíc v těch letech, když prostě je to dlouhý let, tak prostě ta pleť začíná být taková suší, nepříjemné stažení, tak prostě upřu to a fakt jako by super. A normálně, když nikdo by, bohužel, že ty lety stále takhle existují, že jsou strašně líní a odličovat se večer a můžou přijít z práce, že tak unavení a rovnou lehnou spát. Tak když prostě jdou od chodby do postele, aspoň se můžou otřít tím obrouskem, což vyhydratuje tu pleť, odstraní nečistoty a i podpoří tvorbu kolagenu a podpoří prostě hydrataci pleti. Takže tady to pro takové cestovatele nebo lenouchy, který prostě nemůžou mít prostě denně tu rutinu, tak aspoň obrouskem to utřou a zároveň, že má to docela nízkou cenu, takže můžou si dovolit 30 dnů na očišťování pleti za tu cenu koupit. Jo, tady to budou klasické porovnání, to nevím, proč tady to v angličtině, ale mám to v češtině taky. Ale určitě, když pak někdo z vás bude potřebovat tě prezentaci, tak není problém vám to poslat. Tak. Aničko, já možná ještě teda, než najdeme další obrázek, řeknu informace, že po ukončení každého webináře my vám zasláme informace, které se k tomu vztahovaly, ať to ceničky, materiály, které byly použité, případně dokonce i ten video záznam z toho samotného online školení. Takže kdybyste měli potřebu a něco navíc, nějaký protokoly, nebo něco jste nestihli zaznamenat, něco jste nepochopili tak, jak byste chtěli, nebo potřebujete dodat jakoukoliv další informace, tak mi to napište klidně do chatu nebo soukromě do mailu, do zprávy, případně Aničce a během dalšího týdne, co budeme zpracovávat ty materiály, které vám budeme zasílat, to všechno dodáme. Děkuji. Je tak. To jsme vždycky rádi vám posílat něco na studování. Tak, Toníka. Toníka máme jenom pár, tady to výkonně vyslostí, že když ten pretreatment toner je moc funkční pro všichni ty pleti, je to, když máme pocit stažení, potřebujeme vyhydratovat tu pleť, vyrovnat pH pleti, tady ten pleť má ve složení ten biomimetický pleti, takže bude i uvolňovat prásky, bude nám podporovat tvorbu kolagénu, zároveň bude to pleť rozdařovat a odstraňovat jemnou pigmentaci, nemusí se bát sluníčka nebo čehokoliv, prostě spojená micelárka a tak dále, že nezasahuje se to mile na to cítě, takže normálně může se tím utírat obličej 365 dnů ročně bez veškerých obav. Multifunkční pro každého, takže když nevíme, co komu jak, tak pro treatment toner taky pro klasickou péče prostě domácí můžeme doporučit. Pak je ten clarifying toner, ten je takový namočený obrousky s kyselinou a zeleninovou, mléčnou a salicylovou. Ten taky zase potlačuje nám prostě tvorbu akné a zabije tupý akné. A taky zároveň má protizánětlivý účinek a jemně sklidňující. To je toníkům, v podstatě tím se dá utírat obličej dvakrát denně ráno, večer, protože je těch tašku 60, takže v podstatě je to na měsíčnou kůru. Ale třeba já i osobně tím, že mám tu pleť masnějšího typu, ale mám ještě hodně dalších produktů, tak si utírám se s tím clarifying tonerem 3-5krát v týdnu. Normálně nejčastěji to využívám na den, prostě ráno utřu se to tím, aby se mi přes den netvořilo více toho prostě mázu, aby se ten
udělal mě tu absorpci toho mázu a tlačil prostě tvorbu mázu, aby jsem si měl sklad celé přes den, takže já osobně nejčastěji ten klarifying toner využívám na den a jiné to nikomu na večer. No, to je takový úplně kleťoučka. A s těma tlumikama je to fakt krátký. A dále budeme muset tady. Tak, to budeme dále starat. Tak. Prostě základy a prostě neustále o tom říkám, protože je to důležitý, že značce Hydrogotep je to postaveno trošku na jiném principu, než jsme všichni zvykli, protože když prostě chodili jsme na kurzy kosmetiček, ale třeba možná i na různě školení, tak nám říkají, že očištění pak určitě musí být tonizace a sérum na sérum krém a ještě přesto nějaký bodový nevím, na pigmenty, nebo na akné ještě něco, pak něco zvláštního na oči. A to všechno prostě, že musíš odejít s takovým balíkem s 55 produktama. Takže Hydrogotep, i celá americká, ta značka, veškeré ty americké značky, tak oni mají trošku jiný princip k péče o pleť a k kosmetické péče. V podstatě třeba cleansing gel je to univerzální očišťovač, po kterém nemusí být v toniku. Že prostě pacient může mít jenom cleansing gel a nemusí být v toniku, jestli na tom prostě nestojí, nebo jestli nemá nějaký k tomu určitý důvod, proč prostě toniku musí používat. Další věc, že když vezmeme sérum, tak ten můžeme používat i na den, i na noc. Nemusíme ho zakrývat krémem, že prostě můžeme použít jenom sérum na den, na noc a to stačí. To je ten druhý produkt, co může být. Zároveň ten sérum, když prostě nemá penězi prostě koupit, nevíc teď v té karanténě 15 produktů, tak prostě ten sérum může se nanášet i hodně blízko kolem těch očí. Nejvíc ten power sérum, tím, že jak jsme si říkali na začátku, má těch povolující peptidy, takže biomimeticky. On nám bude prostě povolovat ty svaly a zároveň stejně jako tady, na pěti toho svalu, tak stejně kolem těch očí, těch vrázky, co se nám takový těch sluníčko vznikají, tak to je stejně taky na pěti těch svalů. A taky můžeme využívat ten power sérum prostě kolem těch očí, aby se nám povolili ty svaly, aby jsme vypnuli to na svalové napětí a vyhladili ty vrázky. Takže v podstatě, když pacient teď aktuálně nemá penězí na všechno, může přežít dvěma produktama a bude šťastný. Určitě v normálním životě bychom mu prodali očišťování, toniku, k tomu určitě jeden serum na den, druhý na večer, nebo serum na den, krém na noc. A to prostě v podstatě určitě to takhle by mělo být, ale dá se z toho udělat tak malinký balíček, aby pacient byl spokojen, aby viděl výsledek a neutratil v současné době velké množství peněz a cítil, že prostě taky myslíte na něho a nejenom myslíte, že chcete na někom vydělat. Takže opravdu stačí vám očištění a jeden sérum nebo jeden krémček a může prostě s tím přežít a ta pleť bude stále vypadat krásně a bude stále vidět ten výsledek. Takže můžeme navést i sérum na krém, ale to musí být přestávka minimálně 15 minut. Já se zeptám, nanáší se sérum, první řáda, pak krém na to, anebo ze začátku krém a sérum? Určitě vždycky bude sérum, protože prostě podle těch konzistencí musí být ta řídka vodová první a pak ta masnější to zakrývá. Naneseme sérum za 10-15 minut, pak můžeme nanést krémiček. Rozumím tomu správně, že to je jednak z důvodu absorpce, ale a pak z důvodu té konzistence, aby se nanášely ty produkty s nás a už měl ten první krok účinek a pak se zavíral ten krok. Přesně tak, protože když prostě můžete to zkusit, když naneseme serum a hned na něho krém, tak prostě může se nám to začát zmouvat za prvé. A za druhé, to je takový, nevím, i pro mě osobně třeba ten nepříjemný pocit, když prostě udělám nějaký oplátku na svém obličeji, že prostě namatlám tam všechno a pak to cítíš prostě, že nějaký tě vrstvy na tom obličeji jsou, takže to přijímější využít jenom nějaký jeden produkt a za chvíličku pak nenést druhý. A
je to i z přednějších důvodů, i z, prostě, z důvodu prostě absorpce každého z produktu. A když, Aničko, ještě se vám zeptám, když mluvíme o sezonalitě, když máme zimní období, chladno, zda jenom přece ta konzistence těch ser nemůže nějak ovlivnit strukturu pokožky, když vyjdeme a venku je zima, chlad, zda není vhodnější třeba používat kremovější strukturu a tak. Jaké je vaše doporučení? V podstatě ano, kdybychom si říkali o klasickém francouzském, kosmetologické škole, tak ano, tamhle je konzistence udělané tak, že nejčastěji to základem veškerých sér je kyselina hyaluronová. Takže když prostě naneseme séru, vystoupíme venku, tak prostě dosáhneme ještě vyššího vysušení tepletí. Ale séra u hydropeptidů nejsou prostě základem, není ta kyselina hyaluronová a ta, je to tam i takový sera, takový jemně masnější. Takže proto u značky hydropeptide nemusíme se bát a můžeme i nadále i v zimní období používat sera prostě i na den, i přesto, že prostě venku je chladno. Takže tady to opravdu trošku odlišné od té klasické kosmetické školy, které nejčastěji prostě na veškerých těch kurzy kosmetologii. Oni tam přenáší ze pohledu francouzské školy a prostě je to ta klasika, jak to je a jak to má být, ale prostě Američani to dělají trošku jinak a prostě to složení teďko je to tak už vyvinuto na úplně jiný level, že nemusí být to tak, jak to bylo před 15 letama. Takže také můžeme říct o novince jako americká škola a pohledy ze strany vlastně použití těchto přípravků na trhu vlastně z pohledu americké školy. Přesně tak, to se dá říct takhle, že prostě opravdu nejenom značka hydropeptide to nebudu prostě vyslovovat, ale jako všichni asi známe, že prostě těch značek amerických je hodně i na českém trhu a u nich skoro u všech je to tak postaveno, že prostě určitě hodně často můžeme slyšet, ale ne, kupte všechno, ale jakoby tím složením, když to prostě prozkoumáme, tak oni opravdu to dělají na tom základě, aby ty produkty mají vyšší cenu sami o sobě, ale potřeba těch produktů je potřeba méně mít prostě v té koupelně než u klasické francouzské školy. Power serum, tak jak jsem si říkala, že to je ten serum, který nám bude uvolňovat tě veškerý naši mimickou aktivitu. Má to tam peptidy i na uvolnění vrásek, na podporu tvorbu kolagenu a bude to pomáhat i proti provisnutí, takže když máme takhle povadnou pokožku, tak v tom případě taky můžeme využít ten power serum. Zároveň jsou tam i antioxidanty, je to tam i kyselina hyaluronová, která bude nám tu pokožku vůbec hydratovat. Ale není ta kyselina hyaluronová základem celého séra, což je důležité, takže ona je ve složení, ale není základem. Takže ten power serum, on v podstatě pro těch, kteří máte ten obličej více jakoby mého nebo Aničkinoho typu, že prostě my máme ty vrásky tady a že prostě není těch vrásek nikde tady a tady je ta pleť jakoby hezká, respektive, ale prostě ty vrásky jsou více takový těm mimický, takže v našem případě bychom si měli zvolit ten power serum. Zároveň, jak jsem si říkala, že ten power serum můžeme využívat i na oční okolí. Druhým sérem, který máme, je to ten hydrostín. Tady ten hydrostín, ten je pro tě, kteří máte rádi solárko, sluníčko, opalovat se a nemazat se SPF-em. Ti, kteří mají drobně vršáte tip stravnutí, mají prostě poškozenou DNA. Ti, kteří prostě takhle mají vrásky podíl celého obličeje, tak v tom případě potřebujeme využívat hydrostén, aby tu pleť napnout. Takže po použití tohoto produktu můžeme mít jemný pocit, že ta pleť, kdybyste si trošku přibrali. Protože napneme tu pleť a vypneme vlastně veškeré ty vrásky, protože lidi, kteří mají drobně vršaté tím obličeji, nejčastěji mají takovou skeletizaci obličeje, že prostě vidět tě kosti a že prostě ta kost, na kosti je kůže a kůže je všechna celá ve vrásku. Takže to je prostě bude, když prostě
člověk nezačne správně se pečovat, protože to jsou ti lidi, kteří mají nejčastěji problémy s tvorbou kolagénu a to je v podstatě celá Česká republika skoro. A dalším produktem je Soothing Serum a ten je na růžovku a na vyrovnání kožní reliefu. Takže když prostě vám zůstaly padliny po akné, tak tady to bude vyrovnovat ten relief, zároveň bude zmenšovat zarudnutí, začervenání, prostě. Když to je to fakt nejvíc aktuální sérum pro těch, kteří vejdeme zvenku dovnitř, jsme začervenání, protože od změny teploty sérmy se nám zužují a rozšiřují a pleť se reaguje tím, že prostě máte začervenání, nejvíc to prostě bude tady v té zóně. Když jste toto ucítili, tak to je prvním prostě krokem jít a koupit Soothing Serum nebo prodat pacientu, když prostě vám přišel, venku je nějaký chladno, šel dovnitř, tam je natopeno teplo a on mě se začervenal, tak prostě to je prvním napomínka na to, že prostě pacient má sklon k růžovce a že prostě musí začít používat produkty a aby se mu ta růžovka nerozšířila prostě a aby pak nebylo začervenání celodenně a jenom teďko zatím prostě při změně těch teplot. A další serum je Redefining, je to na to akné, na masnou aknozní pleť. Prostě to pro na všichni typy akné, buď je to hormonální akné, pubertiácké akné, po porodu, po kojení, nevím, problémy s čokoládou a tak dále, takže pro všichni typy pleti, teda pro všichni typy akné můžeme využívat Redefining serum. Takže vlastně nepřestáváme jíst čokoládu, stále jíme sladké a používáme vlastně Redefining serum. Ale je to správné téma, které jste teďka otevřela, že vlastně nejenom produkty, které nám pomáhají ovlivňovat ten stav pleti, ale také i ta strava, jako mléční výrobky nebo vlastně to sladké, může přispívat k tvorbě, zvýšené tvorbě vlastně jak mazu, tak i aknozních projevů, to je tak. Přesně tak. Tady zároveň je to hodně teďko v posledních 5 letech hodně aktuální témata je glikace organismu a glikace pleti. Takže v podstatě ten Redefining serum on bude pomáhat takzvaně proti té glikace, protože ti lidi, třeba já osobně, nemůžu přežít den, když se prostě nenajím nějaký dortík nebo čokoládu. A to je jakoby, pak bude vidět za 10 let, že prostě se mi ta i na té pleti bude vidět i na celém na tom těle, že prostě ta pokožka bude ztrácet tu elasticitu, protože prostě ty glikány, ty prostě cukry budou navazány prostě všude po celém těle a ztrácí prostě tu kvalitu a tu krásu. Proto je potřeba využívat jak vitaminy vnitřně a proti glikaci prostě na odvykování organismu, tak ty krémy, jak ten Redefining serum, on má prostě ve složení se nazývá ta složka, která prostě bude odborovat ty glikány z našich buněk, aby se prostě ten kolagen byl kvalitní a nebyl prostě zavažen těma glikánama. Takže opravdu ta stráva nám říká hodně o naší kvalitě celkem pleti, nejenom o akné. Anička, ještě mám takovou otázku, protože jste otevřela takové zajímavé téma teďka. Znám, že vitamíny se v dnešní době dají kontrolovat i jejich stav a obsah každého vitaminu v pokožce. Že už proto nemusíte jít na odběr krve, abyste zhodnotili svůj stav, jaký poměr je třeba železa nebo dalších minerálů a vitaminů u vás v pokožce, ale můžete to zjistit i z pokožky. Je to tak? Pochopte se. Tak, ano, jako teďko snažíme se připravit i tu novinku, že budeme mít takové ty speciální testy. V podstatě naše pokožka má prostě každý element naše pokožce má svoji barvu. A má prostě buď je to, nevím, vezmeme obecně, železo je červená. Buď je to svítící červená, nebo taková zhasnutá, že prostě tam toho železa už není a prostě skoro to nesvítí. A jsou speciální, ano, takový přístroj, který vidí tě prostě barvy ve vaší pokožce, jakým prostě světlem svítí každý ten prostě element a může zjistit, jestli je to dostatek nebo ne. Takže ano, podle toho prostě v těch tkáních, kolik je to těch
zinku, železa, nevím, vapníku a tak dále, prostě dá se zjistit to z letí, teda z pokožky ruky. A teďka já chci pozvat všechny dnešní účastníky, kteří tady jsou dneska. Ale samozřejmě nevím, možná udělám teďka velkou chybu, ale vím, že 23. listopadu, je to tak, když nám otevřou a dají nám tu možnost, aby jsme měli prezenční školení, můžeme vlastně všem, kdo bude účastníkem školení Hydropeptide 23. listopadu udělat ten test? Určitě. Ano, jak jsem si říkala, že připravujeme tě testy, budeme mít možnost se otestovat a zároveň budeme, teda na to jsem, dá se říct, respektive zaškolená, bohužel zatím to je jenom online, stejně jako vy, ale určitě jakoby dá se tam zjistit prostě všechno, co je vaše prostě pokožce, protože nějaký element můžeme mít v krví, ale on se prostě nevsakává se do tkání, takže on jenom prostě lítá přes ten krvní oběh v vašem organismu, ale tkání v tom element nemáte. A zároveň máme v prodeji i doplňky stravy, vitamíny, takže veškeré ty složky, co nenajdeme v tom testu, můžete pak koupit nebo doporučovat svým pacientům. Tak, Lumaprofe sérum, který je na takový rozjasňující korektor na pigment, on má rozložený vitamin C, inhibuje tyrosinázu, zesvětluje pigmentaci, rozzařuje pleť a zároveň prostě nemusíte používat jenom ti lidi, kteří mají pigmentace. Já osobně třeba jednou ročně vždycky využívám Lumaprofe, aby ta barva pleti byla sjednocená a aby prostě ta barva byla krásná, rozzařena. Určitě jako já třeba osobně nekouřím, ale kamarádky nebo jdu po ulici a někdo přede mnou jde, prostě ten kouř vstakává moje pleť. Z toho důvodu ta pleť může mít takový jemný, šedivělej odstín. To určitě nechci, aby prostě pokožka se zařila, aby byla rozjasněná, světla, třeba tam se může vzniknout nějaký pupínek, pak on prostě několik měsíců zůstává nějaký ten tečička, takže vždycky jednou nebo občas dvakrát ročně využívám Lumaprofe, aby se ta pleť byla rozdařena, krásná, sjednocená a aby prostě nemusela jsem si každý den mazat make-upem, aby jsem si mohla vystoupit s tím, že prostě mám normálně sjednocenou barvu pleti. Lumaprofe je pak fantastické konzistence. On je, není tak typutý jako klasické sérum, ale víc je takovej jemně hutnější a je pak mastnější. Že opravdu nanesám ten Lumaprofe a už se mi nechce žádnou hydratační krém, nic prostě opravdu je strašně příjemný konzistenci. Má strašně příjemnou konzistenci. Tady jsou ty porovnání, pak to asi můžete třeba i vytisknout mít u sebe na recepci nebo v kabině, abyste se vždycky věděli, když jste si na něco zapomněli, jaký produkty pro koho jsou. Můžu se zeptat, zde můžou naši odborníci vytisknout tento, řekněme, obrázek a nechat ho na recepty k použití pro své zákazníky, aby se orientovali zrovna a vybrali správně pro sebe a dostali doporučení ze strany teda odborníků ještě dodatečně. Určitě, v podstatě každé pracuje jinak. Někteří mají recepty, které to doporučují, někteří nechávají to prostě na pacienta, že vem si to, přečti si to, vyber si to a kup si to. A někteří rádi naopak, že prostě sami prozkoumat tu pleť, doporučit všechno a pak prostě jenom nechat na výběr tomu pacientu. Určitě jakoby tady tě papírky můžou vytisknout, tam je to napsáno jenom název, k čemu složení, můžete tam doplnit třeba i cenu, jestli budete chtít, a aby ten pacient mohl se orientovat v těch produktech. Takže to je vlastně hydratace. Aquaboost je můj oblíbený hydratační krém, protože mám pleť masnou, se sklonem, občas mám akné a to je opravdu úplně bombastický produkt. Asi skoro rok jsme ho neměli skládat, protože měli jemnou problém teda se složením, že někteří lidi byli začervenáni po nanošení tohoto krému. Aktuálně se to změnili, prozkoumali prostě to složení, už asi půl roku máme to, žádný problém, nikdo se nám o ničem neříkal. Ten je z řady clarifying, takže v podstatě je to ideální krém na pleť, masnou se skladem, tak ne.
má to kysinu s lidstvou, takže bude to bojovat s tvorbou mázu a tvorbou akné na pleti. Je, mám takovou lehonkou texturu, že prostě normálně naneseme ho, za 5 minut můžeme nanést make-up. A on tu pleť vyhydratuje, vyrovná a bude v průběhu dne absorbovat mas, a aby se pod tím make-upem se nám netvořilo to akné. Zároveň je to bezolejový hydratační krém, takže bude tu pleť pěkně hydratovat, ale žádný pocit masnoty nebo takového lesknutí na té pletě nebude, protože to je speciálně vyroben pro pleť masného typu, takže žádný kaminogenní účinek tam nebude, takže protože ta pleť, která má akné, ano, chceme prostě vysušit ten mas, ale když nebudeme tu pleť hydratovat, tak ta pleť masné bude na pleť dehydratována. Takže ještě větší problém než pleť masná, protože ráno se nám tvoří, teda ráno máme pleť vysušenou, večer se nám natvořilo pleť mázu, že je tak přemasněná, takže fakt, jakoby, fakt je to problém pro to, když prostě doporučujeme léčbu akné nebo prostě ta pleť masná, tak aby oni stejně vždycky hydratovali. Facelift je number one, prostě ten produkt, co se prodává nejvíc, je to hydratační klasický krém, pro těch, kteří se kosmetiku začíná, ještě ji moc nezná, takže je to lehký hydratační krémíček, který má určitě i antioxidanty. Myšlené je to na pleť normálně až masnou, ale berou to prostě všichni se suchou pletí i může být to nějaká i masnější pleť, může to být i aknozní pleť, opravdu to je multifunkční produkt, zase, jak jsem říkala, cleansing gel pro všichni prostě. A ten facelift, takže prostě když nevíte, nebo dárek, nebo cokoliv takhle, tak prostě facelift úplně ke každému můžeme doporučit. Powerlift naopak je masnej, hutný krém, který je na pleť dehydratovanou pleť sušího typu, nebo jako noční produkt, když prostě začala se nám ta topní sezóna, která nám vysakává prostě veškerou vodu z té pletí. Takže v průběhu noci, jestli chceme, aby ta pleť byla hydratována, tak prostě vezmeme powerlift a jako noční krémíček nebo na den, když jako ta pleť více sušího typu nebo normálně sušího typu. A pak Soothing Balm, to je v podstatě ten produkt, teď je to hodně aktuální, každý dělá samomasáž, máte nějaký, nevím, jak si to nazýváte, rollery nebo taková ta guáša, takže v podstatě tady ten produkt, není to je klasické olej, ale to je ten produkt, který má antioxidanty, který má peptidy proti starnutí, takže nejenom prostě namazáte nějaký olej, který ještě nejčastěji bývá kamidogenní, ale tady to je speciální posloužení, že nemá to kamidogenní účinek, má to úžasnou skurzivou funkčnost, ale je potřeba fakt kapičku a vystačí vám to na dlouho a bude to vám nejenom prostě dávat tu skurzivost na masáž, ale zároveň to vám bude prostě dávat anti-aging a sklidnění pleti. Aničko, já se zeptám, zda tento produkt se dá používat na celé tělo a obličej a zda posléze se smije, nebo nechává se na pokožce? Ano, používá se to na celé tělo. Může to používat prostě i s nějakými přístrojema, cokoliv prostě na obličej, na těle, kdekoliv můžeme to mazat. Je to domácí produkt, v podstatě v profesionálním taky to máme. Smívat nebo ne, to v podstatě na vás, na typu pleti a na pacientu. Někteří prostě s tím úplně OK, že prostě zůstanou s tím, někteří chtějí to smýt. Nejčastěji to necháváme prostě na té pleti, je to docela rychle sákne, nebo jenom takovým suchým vátovým tamponkem to prostě otiskneme přebytek toho produktu a necháme to působit na té pleti. Tak, oči. Tak, oči. iAuthority, multifunkční produkt na oči, má to drcený trličky, takže normálně to bude nám odstraňovat tmavé kruhy, řešit prasky kolem očí, otoky, jemné těl rastičky, ten má vysložení stimulující peptid, má to tam peptid proti tmavým kruhům, zároveň má to takovou jemně nahnědlou barvu, takže budete i hned přikrývat tě tmavé kruhy pod očima, pak a je to na, více na otoky, na cedlivé oči, je to gelíček, takže v podstatě to bude liftovat, stimulovat, odstraňovat otoky,
odstranila vrásky taky a zároveň tady ten produkt dá se využívat na hodnivíčko, takže když chceme trošku nadzvednout tady nebo tady, můžeme využívat tady ten produkt, ale máme nový krém, což je moje největší láskou, už mám asi třetí balení, je to Vital Eye, je to produkt proti otoku oči, je to produkt na zpevnění oči, na vrásky, takže úplně na všechno. V podstatě tady ten produkt má kuličku, takže pomocí té kuličky takhle odzváme liftingovou masáž, takže odstraníme otok. Kvůli tomu, že ve složení je BCAA, což je přírodní alternativa retinolu, takže tady ten produkt je hodně pro těch, kteří mají hodně tenké oční okolí, prosvítavou tokovou pokožku, namodřelou tou pokožkou, takže tady ten produkt bude úplně super pro takový ten typ očního okolí. Zároveň pro těch, kteří vidí, že tady je to takový propadlý a chtějí udělat vyplnění sebou nebo ještě nejsou připraveni, tak můžou využívat tady ten produkt, on bude stelšovat tu pokožku kolem těch očí. Zároveň tam jsou pěstiny na rozjasnění a na podporu tvorbu kolagénu, takže opravdu prostě je to multifunkční produkt, který udělá s našima očima úplně všechno, co byste si přáli, aby se s našima očima stalo. Předpokládám se mi zlepšení, samozřejmě. A tady, když se bavíme o těch třech různých produktech, v péči o oční okolí, jaký byste doporučovala pro ty, kteří mají jemní vrásky a pro ty, kteří mají hluboký vrásky, jako v rání stopy, okolí, tady, jako jak jste říkala, někdo trpí třeba na otoky, někdo zase na ty modřiny pod očima, ale hlavně mě zajímá teďka otázka, hloubka těch vrásek. Jaký z těch typů, na jakou hloubku vrásek fungovat bude lépe? Určitě bych doporučovala nedojít do toho stavu, že by se vám staly hluboké vrásky. To je základ, takže když máte prostě hluboké vrásky, tak v podstatě pomocí topických produktů určitě to prostě vyřešit to už až nelze. Určitě, když ty vrásky jsou hlubšího typu, tak doporučuji využívat tady to jako kůru, abyste si prostě natvořili tam ten kolagen. Úplně takhle se to na to oko, takhle se to jakože otevřeme veškeré ty vrásky, nalepíme ten pláč a necháme to působit, aby se nám prostě zaplnil jakoby ty vrásky. Využívat to můžou, když je ty vrásky opravdu hluboké i každý den, aby se prostě nám to vypnulo, netvořil se tam ten kolagen a pak už prostě pokročovat na těch hlubší vrázky může být buď ten eye authority, protože on více prostě posložen na takový tě vrázky, nebo i ten vital eye, ten taky bude působit jakoby na tě vrázky. A v podstatě tady ty produkty jsou rozlišeny za prvé konzistenčně, protože oční okolí je to takový složitější prostě okolí. A ne prostě každý někomu příjemný takový, někomu příjemný takový. Takže v podstatě autority je krém, a plivka je gel a vital a je serum. Takže opravdu je to podle pocitu, kdo to má více rád a komu jaká konzistence je příjemnější. Zároveň plivka a vital eye jsou vhodně pro oči hodně citlivého typu a takové oči sušího typu. Ale ten eye authority více prostě pro ty tmavé kruhy, když je to tam opravdu prostě taková ta namořelost nebo tmavost kolem těch očí je, tak více je založen na to ten eye authority. Ještě tady ten vital eye můžeme využívat i nad obočím a tím pádem, když prostě uděláme tu masáž takhle kolem toho oko, a tady to pak ještě párkrát provedeme, tak prostě se nám takhle bude se nám vydávat to oko. Zároveň tady ten Vital Eye pro těch, kteří kouří, tak víme, že prostě u kuřáku pak se vznikají jako tyhle vrásky nad horním rtem, tak můžete ještě tady ten produkt nanést nad horním rtem, aby se vám ty vrásky se vyhladily. Pak jsou to patče, nechá se říkat, moc není potřeba. Jsou speciální látka, kalgel,
nalitýma, nějak prostě vidíme ten výsledek a nejsou to tě klasické korejské pači, které nám obtanili jenom o to, který to opravdu založené na chalděli, to speciální látka, patentovaná látka, takže je to vidět prostě hned ten výsledek vypnutí těch prásek. Takže tady to bude vyrovnání. Tady jsou taky zase moje oblíbené produkty. Mě krým, to je fakt prostě to, čím jsme nejvíc hrdí, to je jakoby náš takový mazlíček. Je to ten krém, který máme patent na tu služku, kterou se prostě vyrobili společně s ním. Je to 0,25% retinolu, takže bez problémů používáme přes leto jedině jenom na noc, v žádném případě na den. Z toho důvodu, že když prostě na molekulu retinolu se svítí sluníčko, tak prostě ta molekula úplně se poruší a žádný účinek neuvidíte. Takže to v podstatě retinol, všichni víme, prostě nezbytná vitamin A, nezbytný pro krásu a pleť, takže tady ten produkt je to jediný produkt z celé řády, který máme ve složení retinol. Patentovaná složka Nimního je to ta na podporu tvorby kolagénu, že opravdu, když začneme využívat krém s retinolem Nimní, tak prostě nám se ta pleť napne, natvoří se ten kolagén, opravdu neneseme večer, po ránu se probudíme a chce se na tu pleť pořád sahat, protože je tak vyvazená, tak příjemná a hladká a je to cítit a vidět i hned po jednom použití. Ano, je asi jeden z nejdražších produktů, co máme, ale fakt je ten rozdíl je cítit úplně prostě po jednom použití, když prostě v pacient dostane ten vzorek, tak mě prostě pochopí, proč má takovou cenu, protože opravdu za jedné použití ta pleť se mění. Opravdu je to cítit. Takže vlastně nekupujeme produkt, ale kupujeme zážitek v tomto případě. Ten výsledek, to nadšení a ty emoce. Přesně tak, to jako vždycky, když prostě nějaký produkt, tak když to správně doporučíme, tak prostě musí ten pacient ucítit ten rozdíl, prožít prostě tu konzistence, tu vůně, když se odhádneme správně, tak on bude chtít prostě pořád se vrátit k vám a za vašimi produktem. Takže vlastně kvalitu nedá se obejít a kvalitu se dá jenom vyhledat a pak udržovat. To se dá porovnat s nějakým kvalitním jídlem. Když někdo je milovníkem a gurmánem nebo kvalitního vína, tak posléze stejně se k tomu vrátí a nechce se mu už samozřejmě jít za něčím méně kvalitním. A samozřejmě, když je možnosti i finančně k tomu naklonění, tak to je pak velkým plusem. Přesně tak, jako nevíc, když prostě trefíte správně, nevíc, jako jsi si říkala s tím vínem, když prostě trefnete správnou, že prostě odhadnete, co prostě člověk hledal, jakou chuť, jakou vůně, respektive jakou barvu bílou nebo červenou chtěl. Takže když se trefíte správně, tak prostě ten člověk pak by se vrátil zpátky do toho vinařství, protože vím, že tam našli to, co on prostě má rád a tam to víno je dobré. Stejně i při doporučování toho krému, když prostě vyberete, trefíte správně to, co prostě pacient potřebuje na ten problém, který on chtěl řešit a ono vidí ten výsledek, tak je to 100%, že prostě bude se vrátit a prostě kupovat i dále a užívat u vás dále, to prostě tě ošetření. Aniško, ještě jednu poslední minutku se zdržím u tohohle, že vlastně, když odborník dobře rozumí a vyzná se v značce hydropeptide celkově, dokáže správně ohodnotit typ pokožky svého pacienta, správně mu doporučit tu péči, tak vlastně je vyhráno, můžeme říct, že ten pacient, když mu sedne ta péče, bude neustále se vrácet a nechávat si doporučovat jak domácí péči, tak si nechat i udělat další ošetření od odborníka. Je to Ano, určitě prostě správně trefit, správně prostě vybrat tu péče a hodně důležité vybrat tu péče ne to, co vidím já a to, co chci vyřešit já u toho pacienta, ale to uslyšet a uvidět u pacienta to, co mu prostě vadí. Tak jako vždycky říkám, že
někteří prostě třeba podívá se na můj obličej a řeknou, že potřebuješ řešit tady tu nosorodní rýhu a mě třeba osobně ona vůbec nevadí a chce řešit jenom to čelo, což jako víceméně není to jak vidět pro obecného člověka, ale jako mě to vadí. A když prostě mě přijdu na koníku a oni mě vypnou jenom tady to a zůstane mi toto, tak nebudu spokojená a nebudu chtít tam vrátit. Jestli prostě neuslyší to, co chci prostě osobně já pořešit. To stejně je doporučení veškerých těch produktů, když to trefíme správně, to, co chce pacient, tak v tom případě máme vyhráno, pacient je náš. Určitě jako občas je to potřeba i donutit ho prostě ke koupi nebo dát mu tě vzorky, aby on to vyzkoušel, protože víceméně, řekla bych, 90% lidí, co zkoušeli hydropeptide, tak byli spokojení a když ti říkají, i chtěli jakoby nějakým způsobem změnit pak tu péči a říkají, že prostě, že chtějí využívat pro to, že viděli výsledek a že vyzkoušeli hodně různých produktů a nebyli tak spokojeni s různými značkami, jak se značkou hydropeptide. Takže občas je to opravdu prostě třeba dát prostě mít na vyzkoušenou a tak prostě možná dát nějakou slivičku ke koupě, aby oni to prostě zamilovali a pak prostě byli u vás v rukou. Já jenom řeknu jeden takový poznátek malý, co jsme měli během školení prezenčního ještě, pokud to bylo možné, že vlastně po tom profesionálním ošetření jeden z odborníků vzal do injekční stříkačky kousek toho vzorku krému, který byl použit po ošetření a dal na domácí péči svému zákazníkovi. Díky tomu ten zákazník mohl podpořit tu odbornou péči od kosmetičky, řekněme, od doktora a posléze ten taky ten odborník měl jistotu, že doma se nepoužije nic jiného, že se neuškodí po jeho ošetření a vlastně oba dva byli spokojeni, protože zákazník se vrátil a koupil plnohodnotné balení díky tomuto vzorečku, který dostal po ošetření. Přesně tak, jako o těch vzorcích je to v podstatě celá, řekla bych to, nevím, jako celá škola, jak správně prostě dávat ty vzorky, protože vzorek má hodnotu a nemůžeme jen tak, jako třeba přijde pacient a prostě namatlat mu těch vzorků, takže vyzkoušel všechno a něco si vyber. To opravdu prostě musíme dávat jenom pár a vždycky cíleně, prostě pacient musí vědět, že opravdu má to hodnotu a že opravdu vybíráte i z těch vzorků to, co tomu sedne a nejenom prostě, že dáváte těch vzorků všem a že prostě je to něco, co může dostat každý, prostě jdeš venku kolem salonu a že prostě dají tě prostě týdel těch vzorků. Opravdu je to, musí být cíleně a hodnotně doporučeno veškeré těch vzorky. Nímní dejkrém, je to bratránec nímního, takže v podstatě to je ten krémček, který používáme na den. To je, má docela stejné složení, jenom nemá to ten retinol. Je to, nazývá se to krémem, ale řekla bych tomu, že je to fluidní krém, že to je takový jakoby něco mezi krémem a sérem, takže je to takový fluid. Jsou tam antioxidanty, nezbytné na denní péče. Ten jakoby má stejně takovou tu patentovanou složku od nyního, takže je to v podstatě na podporu tvorby kolagénu. Stejné produkty může využívat ten nyní, může využívat jenom nějaký nyní nebo ten druhý nyní a kombinovat to s nějakýma jinýma produktama. Dalším je to Mušter Vesec, je to úžasné oléče, které fakt jakoby hodně zamilovala Česká republika. A je to olej, který můžeme nanášet jak na den, tak i na večer, teda jak na večer, tak i občas na den. A doporučováno určitě je to také jako večerní péče, ale třeba když nějaká pleť je suší, tak můžete využít klidně to její podmejkát. Má to 12 olejů a extraktů, je to drahocenní olej, takže to dostávají se pomocí suchého způsobu. Takže je to v podstatě pro všichni typy pleti, nemusíte se bát i pro pleť masnou. Není to kamidogenní olej, protože jsou teda tím suchým způsobem, když dostáváme ten olej, tak on nemá to i tu kamidogenní, takový ten kamidogenní účinek, jak kdybyste si dostávali to tím dlhým způsobem tě olejí. A zároveň je to vhodné i pro pleť masnou, i pro pleť se sklonem k akné, protože ve složení je olej z čajovníku. Ten má protizánětlivé účinky, takže normálně i
když prostě máte léčbu akné nebo máte masnější plec a chcete ji hydratovat, tak úplně bez problémů můžete využívat na večer moisturizer, doporučovat svým pacientům. A existuje tento produkt jak profesionální péči, tak i v domácí péči? A ne, tady ten produkt moisturizer je to pouze domácí. Pak je firma Bright, je to 20% speciálně upravená molekula vitaminu C. Já jsem si říkala, že firma Bright, Powerleaf, smícháme a prostě hotovo, o všechno se postaráno. Takže firma Bright je to zpevnění, rozjasnění, odstranění pigmentace, řešení žílek, prostě při růžovce, kuperóze, je to antioxidanty, je to peptid, který bude uvolňovat ty vrásky, je to ten peptid prostě biologicky, takže úplně na všechno, co je potřebná, je ten firma Bright. Ale zároveň je to vitamin C 20% a je to taková jemná gelová textura. Takže v podstatě tady ten produkt je potřeba teda nejlépe smíchovat s nějakýma hydratačníma krémama. Buď můžeme firmu Bright přidat do hnívýho, můžeme ho přidat do faceliftu, powerliftu, Luma Pro C. Můžete ho navést samostatně, ale jako není to tak úplně ten nejpříjemnější pocit, že to je takové jemně lepkavé, takže tady ten produkt je nejlépe smíchovat, buď jakoby hned prostě dáte, vezmete krém do toho, zanecháte, nanesete nebo nanesete sérum a povrchního krém. To je jediný produkt, který musíme teda doporučujeme prostě. Aňško, já se vám zastavím tě na chvilku. Ty kombinace si říkala krásně rychle. Je vidět, že se to vezmeš, to opravdu se orientuješ perfektně. Já jenom poprosím zopakovat trošku pomalejším způsobem. Takže firma Bright kombinuje pro ten perfektní výsledek, tomu řekněme, s powerliftem, pak kombinujeme s tím. Powerlift, facelift, Nivea cream a Luma Pro C. A v podstatě tady ten produkt můžeme využít i pod masku, když jakoby, protože on existuje v profesionálním balení. A jestli chceme, aby ta pleť byla ještě více taková rozařená, aby jsme si prostě pořešili barvu pleti, tak můžeme nanést prostě ten Firmobright, když děláme profesionální ošetření pod jakoukoliv masku, buď je to Miracle, Rejuvenating maska, prostě jakoukoliv naneseme sérum a povrch dáme, naneseme minutku, kde počkáme, on se stakne a pak naneseme masku. Firma Fix jenom domácí krček, aby se nám prostě zpevnil krk, protože hodně často u žen vidím, že prostě ona se postarala o obličej, napíchala tam, vyplněla botox, nítě všechno má a pak to prostě má nějaký takový, jakoby, nevím, tričko a podívám se na její krk a říkám, tak to jo, tak tady už je to vidět, kolik ten pání let, protože hodně často se zapomíná, že prostě obličeje úplně se vypnou a ten krk prostě říká o tom, kolik prostě o procentový let. Takže aby jste se na to nezapomenuli, speciálně vyvinutý firma Fix, který je speciálně na krk a dekolt, na zpevnění, protože pak jakoby na tom krku takhle bývá vrázky, taková povadla pokožka, tak aby se to nám vyhladilo, vyrovnálo, tak využíváme ten firma Fix. Podkorektor, taky jakoby moc o tom říkat, to není potřeba, je to bodový korektor na pupinky, prostě vznikl pupinek, večer nanesli, ráno probudili a ten pupinek je o dvakrát menší a není tak začervenánej, jak byl předtím. Hydraflora, tady to asi trošku si zastavíme, protože to je můj oblíbený produkt a doporučuji prostě, abyste se prodávali, doporučovali, měli to u sebe a vždycky tu hydrafloru úplně každému pacientovi. Bohužel teď po těch mezinárodní kongresy nebyly pak, ale já jsem stihla být na tom inkasu v Paříži a několik prostě přednášek bylo o mikrobiomu pokožky. Takže o tom říkají hodně a hodně, že prostě ten mikrobiom nám odpovídá celkem o zdravé pleti a tom, jak vypadá a jak krásná pleť je. V podstatě, když je ten mikrobiom pokožky porušený, tak vidíme pigmentace, akné, rozšířené pory, nevyrovnanou barvu pleti a prostě celkem děláme s tou pletí všechno, ale nevypadá nějak krásně zdravě. To nám říká, že ten mikrobiom pokožky je porušený. Úplně stejné, když prostě nejíme správně, pijeme antibiotika, tak pak cítíme, že prostě nějaké bolesti žaludku
a různě takové nepříjemné věci s tím spojené. Takže v podstatě stejně, když bereme antibiotika, tak správně nám pak doporučují po léčbě antibiotikama užívat užívat probiotika, aby jsme si prostě vyrovnali naši stéva a žaludek. A to samé s naší pleti. Když prostě jdeme do baňku, někdo kouří, tak prostě to sedne na naši pleť. Když měli jsme nějaký večírek, takže přechlastali jsme trošku vína, je to vidět na naši pleti. Když někam letíme, je to prostě v té výšce, porušuje se trošku ochranné funkce naší pleti, takže je to pak vidět, že je vysušená a nějaké pupinky se po přeletu vždycky něco vznikne. Tak je to všechno nám říká o porušeném mikrobiomu pokožky a o tom, že nemáme správně vyvažené pro probiotické bakterie na povrchu naší pokožky. Takže ti probiotika, oni nám ochraňují pokožku od toho, aby se prostě ty nečistoty, ty různé bakterie se nám nesedly prostě na tu pleť a nezačaly nám tam dělat ten bordel v podobě pigmentace, akné a rozšířených pórů. Takže proto ta hydroflora je to preprobiotická esence, která je úplně nutná a vhodná pro všichni typy pleti, pro všichni pacienty. A zároveň, kdybyste si šli k Američanům hydropeptidem na školení, tak oni vám řeknou, že to je esence, kterou byste měli využívat mezi toníkem a sérem. V podstatě, že je to něco mezi. Ale když používáte očištění od značky Hydropeptide, tak je to cítit a vidět, že neporušuje nám to pH pokožky. Proto po cleansing gelu nebo po cashmere cleanseru vyrovnovat pH nemusíme. Takže můžeme absolutně spokojně využívat hydrofloru jako toniku po očištění cleansing gelem nebo cashmere cleanserem. A tady ten produkt je v takové pumpičce. To je taková pumpička, kterou je potřeba, ona je speciálním způsobem zabalena, aby se neotevřela v průběhu transportace z Ameriky do Evropy. A když ji otevřete, tak tam je pumpička, kterou buď můžete takhle namačkat a vylejte to na ruky a jenom takhle dát na obličej, nebo můžete to prostě zapumpovat a utřít pak ten obličej normálně vatovým tamponkem jako klasický toniku. Takže tady ten produkt po použití dvou týdnů mikra. Až po použití dvou týdnů uvidíte, jak ta pleť, nejvíc prostě to mám zkušenost s holkama, kterým se tvořily akné, třeba i se svou kolegynkou, která pracuje v marketingu u nás, tak jí prostě ona nemá problémy s hormony, jí docela zdravě a jí občas prostě vytvoří se nějaké boláky na obličeji. Tak jsem si říkala, kup si hydrofloru a aqua boost a podíváš, co to bude. A ona za dva týdny přišla a říká, že opravdu to ucítila, že těch pupinků je o hodně méně a že ta pleť prostě vypadá zdravějším způsobem a že prostě si jí tolik ty pupinky netvoří. Proto prostě vždycky, když někdo přijde nebo zapká se mi na doporučení, tak vždycky do každé léčby sáknu prostě tu hydrofloru, protože u mladých lidí je to nejvíc prostě pigmenta, teda je to to široké rozšířené pory a akné. Pak od 35 let, tak je to začíná už ta pigmentace. Takže opravdu ta hydroflora bude vhodná pro všichni, nejvíc pro těch, kteří kouří, nejí správně, hodně často užívá nějaké léčivé, které jako antibiotika nebo pijou hormony, tak v tom případě prostě ta hydroflora je nezbytná, nutná, potřebná a musíte jít.